Zonky Talks vítám Martina Pejšu, zakladatele a CEO společnosti Creative Dog. Creative Dog dříve sama bývala startupem a nyní pomáhá právě startupy tvořit nebo rozjíždět pro ostatní společnosti. Martine, vítám vás. Dobrý den. Vy jste startoval služby jako Mutumutu, Hopigo nebo Zonky. Řekněte mi ale, nebo spíš prozraďte, chápou vždycky všichni okolo vás, co je ten váš biznis a jakým způsobem Creative Dog funguje? No, určitě ne. Je to, co jsme postavili jako Creative Dog, tak je firma, která staví firmy pro ostatní firmy a je to celkem netradiční. Našli jsme si v tom prostor na trhu evropským. A tím, jak je to netradiční, tak lidi si to nedokážou hned zařadit do nějaké kolonky. A takže musíme vždycky vysvětlovat. Naši hlavní klienti a chlebodárci, a odkud máme výnosy a investice, jsou velké firmy. Takže to je náš cílový klient. Potom samozřejmě musíme vysvětlovat to, co děláme s lidem, kteří k nám jdou pracovat. Spousta startupů, který si nás pletou s, ať už s inkubátorem nebo venture capital nebo čímkoliv, co v té oblasti startupů funguje. A takže musíme vysvětlovat, že pro startupy my nejsme. Můžeme je někdy využít, takže začleníme do projektu, který stavíme a můžeme jako jim pomoct tím, být jeden z prvních klientů a podobně. Ale nejsme určitě ten, který by investoval do cizích startupů. To, co v budoucnosti chceme dělat, a máme už takových případů pár po Evropě, kde ten klient začíná být i ten startup, ale fakt jsme jako na začátku, je, že teďka zrovna jeden případ z Dánska, kde je tam rychle rostoucí startup, který my bereme, pomáháme jim rozvinout se v Dánsku, v zemi, kde začali, ale cíl je, proč s náma spolupracuje, že jim pomůžeme rozvinout se po Evropě. A to je vlastně cílová propozice jako Creative Dog jako jeho, proč to vlastně jako rozvíjíme po celé Evropě a máme dneska 11 zemí, kanceláří. Je vlastně být schopný jako být jediná firma v Evropě, která dokáže během pár měsíců vyskalovat, rozvinout digitální projekt. Protože Evropa nakonec vždycky se jako vnímá tak jako rozsekaná. A vždycky každá z těch zemí a vždycky jako lidi, kteří žijou v jednotlivých zemích, vždycky vnímají, koukají na tu svoji zemi, ale ve skutečnosti je to vlastně největší trh na světě. 500 miliard lidí, největší kupní síla. Takže když se na to člověk začne dívat jako na Evropu jako na celek, tak je to strašně zajímavý trh. Jako zajímavější než Spojené státy. Ale není tady nikdo, kdo by to uměl vlastně obsloužit celý a to je můj cíl vlastně s Creative Dogem. To mě přivádí k otázce. Minulý rok jste pro Seznam Zprávy řekl, že do 3 let chcete být jedničkou na evropském startupovém trhu. Takže podle toho, co říkáte, se vám to daří a řekněte mi, jak do toho zasáhla aktuální situace. Pomohlo vám to nebo naopak uškodilo? I když chápu, že je vlastně že takový hloupý. No, a je vlastně i hloupý říkat, že by tahle situace někomu pomohla, ale tak přece jenom tak ty technologické firm, služby. Kterým jako opravdu nakonec pomohla. A s e-commerce je výborný příklad. Že prostě to je realita té situace. Pro nás krátkodobě byla negativní. Protože je asi jasný, že velké firmy fungují, co se týká rozpočtů, očekávání krize, začneme škrtat rozpočty a stáhneme se do sebe, prvotní reakce. Tak tu jsme viděli napříč Evropy taky, ale dneska už vidíme jako vlastně vznikající pravý opak. Jako ta krize, která vychází z covidu, tak samozřejmě má ekonomický dopad, ale má zároveň dopad do té potřeby digitalizovat. A firmy, které dřív nad tím vůbec nepřemýšlely, dneska vidíme třeba spousta výrobních podniků v Německu, v Itálii, ve Švýcarsku, který začínají řešit vlastně jako digitalizaci jejich produktů a prostředí, ve kterém se pohybují. A takže postupně se děje to, že pro nás je to jako velká příležitost. Jsme měli vlastně nejlepší měsíc v historii Creative Dogu na uzavření nových klientů byl srpen. Takže vlastně
v té době covidový, my jsme nebyli zavřený, hrozně jsme jako pracovali na vztahu s klientama, i když nic z toho v tu chvíli nebylo, tak dneska vidíme jako přesně, že se jako vrací zpátky. Takže dlouhodobě my na tom pravděpodobně získáme. A jak se vlastně tvoří taková služba možná v budoucnosti, když to tak nazvu? Tak tady je jeden z příkladů je zonky, které jsme stavili. Myslím, že sedíme v zonky, tak když použiju ten příklad, jak se držíme toho stavět na základě objevení jasné potřeby problémů k vyřešení. A jdeme do hloubky toho problému, tady třeba na zonky jako jeden příklad, je vlastně každý má pocit, že úvěry jsou drahý, ale na tom jako postavě propozici samo o sobě nefunguje, je extrémně drahý. Daleko lepší je jako najít emočně silný problém a v případě zonky to bylo, banky se ke mně chovají ze zhora. Vlastně já se cítím malý oproti té bance a měří mě a posuzují už rovnou předpokládají jako něco negativního. A tak vlastně ten insight byl, co když postavíme toho zákazníka, který si chce půjčit na stejnou úroveň, jako je ta firma, tady v tom případě platforma a investoři. A vlastně vyrovnat to. A když máte tenhle insight, tak už stavíte produkt, který od základu má tohle v sobě. Tu podstatu být vůči klientovi fair, nebrat ho jako číslo, rozumět mu. A tohle vždycky vlastně hledáme ve všech projektech. Takže mutu, životní pojištění, který odměňuje lidi, když se starají o sebe, tak my vlastně ten začátek trávíme tím, že hledáme. Nejdřív vlastně jedna z těch propozic mutu na začátku byla hodně, jako je vlastně vstup Airbanky třeba na trh. Vlastně jako osekat, zjednodušit, transparentně, ale vlastně ukázalo se, že silnější je mít tam tu komponentu a je to pro lidi, kteří se o sebe starají. Takže každý vlastně rozumí té zákonitosti pojišťovnictví. Když jsem v tom ve skupině, jsem pojištěný společně ve skupině s lidmi, kteří se o sebe starají, tak nějak to musí být přece levnější, všichni ušetříme. Takže my testujeme na začátku hodně různých propozic kolem stejného tématu a jedna začne vypadat jako, že je silnější. A tu potom postavíme a rozšiřuje. Já se ještě možná v rychlosti vrátím k tomu, vy jste mluvil o svém typickém klientovi, že to je větší společnost, kde třeba vy vidíte ty limity právě téhle společnosti už jako nemoc rozvinout tu službu ve chvíli, kdy vlastně právě musíte nastoupit vy. Já jsem předtím pracoval ve velkých firmách, pracoval jsem v E.ONu, ve Vodafonu. V Vodafonu celkem dlouho a měl jsem spousta rolí, pozic, takže jsem si jako opravdu to jako zažil na vlastní kůži. Jsou velká firma, to není, že velké firmy jsou slabý. Oni jsou naopak strašně dobrý ve starání se velké množství klientů. A bezchybně. Když se vezmu Vodafone, kterým jsem pracoval, tak vlastně jako tolik úsilí na to, aby síť nespadla. Aby jsme všem vyfakturovali správně. Aby všechny otázky zákazníků jsme odpověděli co možná nejrychleji jako okamžitě. Tohle je hrozně komplexní a vyžaduje to nějaké nastavení mentality a procesů, nedělat chyby. Jenomže to je úplně opačný, oproti tomu začínat něco na zelený louce a objevovat. Přirozenost je, jsem to před chvíli obsal na mutu, máme x různých propozic, kolem zonky na začátku jaký bylo, x různých cest a my si je testujeme. A prostě 9 z 10 je špatných. A jedna je dobrá. A takhle jeden pořád. Různý marketingový, různý pricing, různý marketingový nástroje, prodejní nástroje, propozice, komunikační kanály. A tohle pořád je očekávání, že vlastně děláme chyby. Že vždycky vyzkoušíme x různých cest a jenom jedna je dobrá. Nebo nejlepší. A tu jedem dál. A pak zase znova. Ale to je úplně vlastně proti tomu modelu nedělat chyby. Takže to není o tom, že korporace jsou slabí a startupy jsou super nebo obráceně. Jsou to prostě dva různý způsoby řízení
dva způsoby řízení, který vlastně jako musí fungovat oba dva. Protože určitě nechci, aby mi Vodafone zkoušel na síti 8 různých způsobů a já se denně 3 hodiny nedovolal nikam. A naopak, moje očekávání je, že to funguje úplně vždycky naprosto bez chyby. Ale to znamená úplně jiné nastavení té firmy zevnitř. A potom se děje to, že ta firma není možná, aby prostě jako šla a v té stejné organizaci stavila něco, co naopak má v sobě úplně jako vybudovaný, že musí dělat chyby, musí zkoušet a musí být hrozně rychlý a levný. My jsme měli x případů, kdy jsem jako zkoušel něco dělat ve velké firmě, jako od nuly, a stálo to tolik peněz a tolik času, ten trh mezi tím už odjel. Naopak jako potom jako přichází firma jako my, který vlastně my to vezmeme ven, vystavíme a ve chvíli, kdy to má velikost, tak to vlastně jako předáváme tomu klientovi. Má cenu se k tomu chovat jinak. No. Myslím, že kdyby někdo ještě na začátku netušil, jak Creative Dog funguje, tak teď už jste to vysvětlil opravdu velmi, velmi dobře. Ale pojďme se posunout teď obecně k té startupové scéně v Česku. Co podle vás startupům v Česku chybí? Určitě chybí. Když vidím jenom z těch startupů, který chodí za námi, tak pořád, i když se to zlepšilo, tak pořád vnímám, že vlastně relativně jako malý přemýšlení. Je to jako vlastně malý přemýšlení a pomalý vlastně. Jo, ale to je problém není jenom Čech, jako to je evropský, když trávím čas ve státech, tak jenom jako i krátky, ve Spojených státech nejsme, ale jako několikrát jsme měli jako diskuze nebo jsme tam jako pracovali krátkodobě na něčem, tak to fakt podnikatelský prostředí, který je opravdu, zase předpokládá jako neúspěch a vlastně ho odměňuje. Ale opravdu ne jako kecama, pardon, že prostě jo, všichni můžeme být neúspěšní. Ale tam fakt jako člověk cítí, že to je úplně v pohodě. Jako zkrachovat 3x a po 4. být úspěšný, tak to je jako nejvíc. Tady to prostě jako tak není. A lidi se jako trochu bojí prostě neúspěchu, ale úplně srozumitelně, já se ho bojím taky. Protože člověk dostane hned nálepku. A to je jako velký rozdíl. Jako nemám recept na to, jak to změnit. Ale rozhodně jako v pocitu na podnikání a odvaze a rychlosti a zkoušet věci, tak to je rozdíl. A druhý jako investiční podhoubí a kreativita, co se týká jako investic. To vidíme na sobě, že jako těch firm, které třeba startupy, které chodí za náma jako investičně a my to prostě neděláme, ale je vidět, že jako pořád se říká, jako je tady spousta peněz, ale na konci některý z těch nápadů jsou fakt jako dobrý a nakonec jako nenajdou investory, protože se možná neskládají dohromady, nerozkládají riziko, jako to investiční podhoubí tady prostě jako není vybudovaný, jako silný. To znamená, když byste měl začínajícím startupům dát jednu radu, tak by to bylo nevzdávat to, i když se něco na začátku nepovede, nebo máte ještě nějakou jinou zásadní? No, jít co nejrychleji, se jako nevnímat, nežít jenom tady. Jako je fajn jako mít domov někde, to je jasný, ale tady 3,5 hodiny autem nebo 3 hodiny 15 minut autem je Berlín. A úplně jako skvělá scéna startupová. Sednou do letadla, Londýn je hodinu a půl. Prostě jako využívat Evropu jako celek a ne spolehat na Prahu. I za aktuální situace. Nevidíte v tom žádné bariéry. No, já myslím, že prostě život jde dál. Firma se musí rozvíjet dál. To je prostě jako život. A já osobně dneska trávím pořád spoustu času jako v zahraničí. Testy, všechno, najde se nějak cesta. Teď budu trochu parafrázovat, ale jaký byl váš nejlepší nápad, co vás kdy napad? Vy musíte hodně zapřemýšlet, který z nich.
Já myslím, že jako samotný Creative Dog je prostě jako ta firma, která roste 60-70% ročně, pokud není zrovna COVID. Letos budeme jako pomalejší v tom růstu, ale porostem stejně. A je vlastně, dneska my jsme jako na paritě jako jednička s jednou další firmou v Evropě. Ten potenciál toho jako velikánský, už jako vlastně digitalizace v Evropě a to ohrožení průmyslu, ať už je to s startupovými firmama ze Spojených států nebo z Asie, těch tradičních firm jako v Evropě je velikánský. A je fajn vlastně postavit firmu, která tady to přeženu, jako zachraňuje nebo pomáhá vlastně jako zachraňovat průmysly celý, což je moje ambice s Creative Dogem. A je vidět, že to prostě jako je firma, která, já jsem postavil tu firmu bez vlastně externího investora a bez bankovní úvěru. To znamená, vlastně my jsme schopní jet s tím modelem, co vyděláme, tak to si taky proinvestujeme a vlastně jako jaký udržitelný jako podnikání, který ale má velký růst. Takže nakonec, když to jako postavili jsme spousta jako super projektů, které jsou dneska jako úspěšný. Další single case, Mutu v zahraničí x projektů. Ale nakonec jako zpátky k základům jako Creative Dog samotný je fakt dobrý. A bylo něco, co vás někdy napadlo? Říkal jste si, tak to je bomba, ale potom jste třeba v praxi zjistil, že to nemůže fungovat? Jo, strašně moc věcí. Já se hrozně jednoduše natchnu. Jenom třeba, když byste, a nemusíte být konkrétní, stačí jedna věc, třeba jo. O které jste si původně myslel, že to opravdu jako bude něco naprosto jedinečného, úžasného a potom vlastně jste třeba v praxi narazil na to, že třeba právě v tom prostředí českým to nemůže fungovat, nebo že by třeba ani to nemohlo fungovat někde jinde. Jo. Jeden příklad jako relativně nedávný, před 2 lety jsme začali jeden projekt, my každý rok investujeme jeden projekt sami. Uh-huh. Vlastně máme jaký pravidlo, jako to, co servírujeme ostatním, tak jíme sami. Takže jeden projekt ročně vezmeme své peníze a dáme to do jednoho projektu. Jeden z těch projektů byl jako produkt pro velké firmy, kdy vlastně jsme vytvořili technologii, kterou když nasadíme na mailové servery, tak čteme všechny maily, všechnu komunikaci, nejenom maily, ale ostatní nástroje dneska, a vytaháváme z toho data o tom, kdo koho zná. Takže když jste vy v Zonky na marketingu a chcete udělat partnerství s Coca-Colou, napíšete Coca-Cola, a vyhodí vám to tady kolega Franta Vocásek, ten zná někoho z Coca-Coly. Jo, a není to jenom jako prodejce, jo, protože vlastně tyhle data ve firmách se drží jenom jako prodejní, jako v prodejním oddělení, jako CRMko. Yes. Ale vlastně celý zbytek firmy to nikdo jako nemá, nikde sepsaný, koho ta firma vlastně všeho zná a co může jako vytvářet za partnerství. No a tak to jsme postavili, technologicky funguje, ale nikdy jsme nenašli cestu, jak to vlastně jako prodávat. Mm-hmm. Jako prodávat ano, ale za rozumný náklad. Mm-hmm. Stálo to strašný peníze vlastně získat jednoho klienta a vlastně business case nám nikdy jako nevyšel. Ale vy jste to určitě nevzdali a možná ještě někde vzadu v hlavě máte ten plán, že? Vzadu to je, ale nenašli jsme. Zatím možná. Zatím. Byla někdy zakázka, kterou jste odmítli nebo odmítl, protože jste si řekl, že na tom fakt pracovat nechcete? A zase nemusíte být konkrétní, jenom třeba klidně, jestli to bylo z nějakého konkrétního odvětví. Řekl jste si, tak do toho nepůjdu, to třeba vůbec není můj styl. Jo, několikrát jsme měli z tabákového průmyslu v různých zemích, tak ty jsme všechny odmítli. Potom bychom odmítli některé další jako průmysly, které nám nejsou jako blízký, nebo jim nefandíme. Takže typicky je to, co se týká zbraně, alkohol, tabák. A potom máme věci, které kdy nevidíme jako právě ten zákaznický insight, že to k něčemu je.
a vlastně jako pomáhat firmám jako vydělat jenom víc peněz, kdy vlastně jako ošidím toho koncového klienta, tak to nechceme dělat. A ono to je hrozně samočistící mechanismus, protože třeba se nám stalo, že vlastně jsme začali pro klienta pracovat, to je jako reálný příběh, vyšlo z toho, že zákazníci na ulici vlastně chtějí jednu verzi toho produktu, ten tým tomu věřil taky, a klient řekl, to je hezký, ale já chci jít úplně jiným směrem, postavte tady to. A ten tým se vlastně jako zbouřil sám úplně správně a řekl, tyho, my tomu, to je hrozně nefér. Zákazníci tak trošku jako obereme. Je to jenom jako marketingová jako nálepka. Na tom vlastně nechceme pracovat. A jako kreativní duch na tomhle nechceme pracovat. Martine, zeptám se, co je vaše největší srdcovka, na které jste kdy pracoval? A teď možná, že zase řeknete creative dog. Ale kdybyste opravdu měl jako vybrat něco, co vás tak jako chytlo. A nemusíte samozřejmě říkat Zonky. Ne, tak Zonky bylo samozřejmě jako srdcovka, protože to byl jeden z prvních velkých projektů creative doku. A bylo to tak, že v jednu chvíli začalo růst hrozně rychle a je to ty situace, kdy vlastně, dneska to může znít šíleně, vlastně bylo x různých projektů v Creative Doku a všechny jsme museli, protože jsme to podcenili, rychlost růstu, tak jsme museli celý Creative Doku vytrénovat na to, aby uměli dělat underwriting. Takže lidi pracovali na svých úkolech přes jako, já nevím, 6-7 hodin a pak dalších jako 4-5-6 hodin, cokoliv, pracovali na jako underwriteri, včetně mě. Takže já na tom jsem se naučil risk a underwriting, protože jsem seděl prostě a tenkrát to jel v Excelu, neměli jsme žádný super backend. A volal jsem klientům, zjišťoval do Excelu, proč si berou úvěr, jaký mají majetek, ověřoval příběh. Že takový startup se vším všudy. Jako úplně, úplně. A zažili jsme, a vlastně tohle jsou ty nejlepší okamžiky u těch projektů, kdy vlastně jako to jde jako takhle prostě obyčejně na dřeň, kdy jsme si museli všichni jako, no, klasika, vyhrnout rukávy a jí dělat úplně obyčejnou práci. V jednu chvíli, teď jsme dělali jeden projekt, stavíme jeden projekt v Německu, a ten jsme, třeba ten tým šel a nechal, je to pro velikánský řetězec. A ten tým šel a nechal se najmout na kasu. A přitom je to jako fintech, nemá to nic společného vlastně s tím samotnou podstatou toho biznisu, jako dnešní, je to spíš posun té firmy jinam. A sedli si na kasu a pípali, týden pracovali. A jo, a neřekli jsme o klientovi, takže jsme poslali CVčko, prošli jsme výběrovým řízením, ty lidi v tom týmu, a sedli si na kasu a pracovali tam týden. A vlastně jako tohle vytváří hrozně silný jako okamžik, kdy vlastně jdeme o ten kus dál porozumění jako té situaci, z toho vycházejí nejlepší nápady, když jdeme jako mimo zaběhlý očekávaný cesty. Mimochodem, to nám v Zonky ještě pořád zůstalo, když nastupuje někdo nový, tak jde na call centrum na pár hodin, takže to tam pořád je. Ale přeci jenom, abychom nebyli jenom u toho Zonky, tak ještě nějaká vaše další srdcovka. Dneska určitě je to jako Mutu, který je vlastně dneska v Čechách, jako je úspěšný, vstoupila do něj investiční už i Societe Generale, to je náš vlastní investice, spouštíme na konci Q1 ve Francii, tam dokonce nespouštíme jenom ten jako český produkt, což je životní pojištění, ale i zdravotní pojišťovnu, budeme tam jít obě dvě. A teďka připravujeme Polsko, Německo, Itálii a Rusko. Takže to je úplně skvělý vlastně jako cítit ten potenciál toho produktu, být u toho, řešit vlastně expanzi do x zemí po Evropě. To stejný je dneska single case. To je vlastně projekt, který vlastně tak je investičně náš vlastní. Vzniknul vlastně z toho, že jsme objevili slepou cestu u nějakého produktu, ale objevili jsme jako malej níž, že u právníků vlastně je to docela zajímavý, tak z toho jsme začali.
A dneska a začali jsme obsluhovat právníky, kteří jsou jako vlastně 1, 2, 3 právníci v kanceláři, úplně z nejmenšího toho segmentu. A dneska vlastně jako jsme už u největších hráčů v Čechách, na Slovensku. Vlastně stali jsme se jedničkou v tom oboru. A dneska začínáme to rozvíjet taky do dalších zemí. Máme prvního klienta v Polsku, připravujeme vlastně expanzi do Německa, Švýcarska, Rakouska. Možná pro někoho, kdo nezná Single Case, tak jenom jestli v rychlosti byste mohl říct. Obsluhuje vlastně právní kancelář, jako software, který zastřeší fungování právní kanceláře. Takže v tom ukládám všechny dokumenty, mám zprávu každého spisu, každého případu. Je to takový jako úkolovník, dokument management, vytvářím v tom dokumenty, versus je a na pozadí je billing. Takže vlastně všechno, co se týká dokumentů a úkolování, práce v týmu a fakturace klientům v jednom. A vlastně jako přesně zase začali jsme z fragmentu a dneska je vidět, jak to celý ten obor se jmenuje Legal Tech. A je úplně skvělý vidět, jak vlastně jako se otvírají ty příležitosti automatizace. V tom oboru bude hrát velkou roli AI na automatizování, vytváření dokumentů, automatizování kontroly dokumentů, správnosti. To je vlastně skvělý obor. Takže i v takových stojatých právních vodách se dá vlastně uspět. Mimo jiné tam vlastně jako řídí Lucka, která byla vlastně CEO Zonky. Takže se pořád vlastně tomu vracíme. Martine, na závěr rok 2021, na co se nejvíc těšíte? 2021... Za chvíli. To je za chvíli. To téma vlastně jako co je po covidu, jak je vlastně jako jaký dopad, co vlastně si neumíme představit. Jako do jakých jako oborů vlastně zasáhne a jakým způsobem. A teď nemyslím ten negativní, ale ten pozitivní, ty příležitosti, které to vlastně vytváří pro firmu, jako jsme my. A na začátku to je hrozně vtipný, jsme měli začínal covid, bo ještě předtím se objevil jako hodně vlastně v Evropě, možná byl začátek Itálie, a my jsme si řekli ve firmě, ale tohle vypadá jako seriózně, to může být jako problém, jako velký, tak si sedněme a jako v každé krizi musí být nějaká příležitost určitě. Zní to trošku jako fráze, no. Ale věřím tomu, že opravdu jako k tomu asi člověk musí takhle přistupovat, no, protože přesně, jinak by to nešlo. Tak jsme si sedli, nebo ten jako tým si to vzal, tým si sednul na to a vlastně přišli po týdnu s tím, že v tom jako nic není, že tam jako žádnou příležitost nevidí. A vlastně jako 2 měsíce potom, vlastně ve chvíli, kdy jako vlastně situace se začne dít, tak ten stejný tým začal přicházet. Co kdybychom dělali? Tohle. Vlastně jako člověk si vůbec neumí představit. Jsou to stejní lidi, stejná zkušenost. A vlastně, jako dokud se mi to neotevře, nezažiju to. Myslím, že jsme v takové době, kdy jako strašně přirozeně podceňujeme, jak velký dopad to může mít, ale zároveň se ho prostě neumíme představit. Je potřeba to prožít a hrozně rychle reagovat potom. A tak to je dobrý příklad. Takže se těšíte na to, že rok 2021 otevře ještě nový, zajímavý možnosti. No jasně. Já myslím, že jsme to ukončili na závěr pozitivně. Martine, děkuju, a to byl Martin Pejša z Zonky Talks. Děkujeme za návštěvu. Díky za pozvání.